Klub Silencio, desku, která vychází oficiálně 14.4., ale protože vy jste přišli už dnes, tak si ji to můžete koupit za speciální poloviční cenu pouhých 100 drachen. Některé další kousky už vám rozdal, anebo ještě během koncertu rozdá pan Clown. No, co říkat, dělali jsme na tom dlouho, rok a je to venku. Martine, Martin. Tak pěkný večer. Já jsem dostal mail a tam mě tady mistr nepožádal, abych pokřtil desku. Já jsem mu napsal zpátky, jaká ta deska je, a on mě napsal zpátky seznam písniček. A já jsem si říkal, no to je dobrý, co člověk taky může jako povídat o hudbě. A tak jsem si říkal, co s tím. A tak jsem se rozhodl, že existuje něco jako třeba automatická pračka, pak existuje automatická zbraň a pak je automatická báseň. A já jsem napsal báseň, která v sobě má všechny názvy těch písní v pořadí, v jakém si je můžete vychutnat. Takže vám přečtu tu křestní báseň. Chcete to slyšet? To je rebel. Tak prosím klid. Diskokoule, šoulet, dlouhý let, lepka, vazy, housle, jak čas, vlastní kosti, v hubě žmoule. Počítače, píča, no future, olověná, zink, úča, účes, lišaj, urnový háj. Teskné kytky v cizím hrobě, naříká achmalé robě. To je tvůj jes, vody les, proti peřejím, proti proudu dveře. Jím a jdu vstříc veřejím, bim, bam, bim, a sebou v brašně pohlušci. Zašité kapesní sny, diamantové a platinové dny. Pro ránu tetřeva, velitelé velekněze, kdy do éteru hvízdá noční bůh, vysajte hnízda. A pak pokyn zmiz dá. A hle, ostrá sekera léčí vykloubený svět, tatarák sněď. Měsíční žena pleť, z klubka rozpletená doutnající možná hvězda, přelud naděje, vylhané ešusy a šmirgl. A do něj osnatým drátem prostrčený květ. Vždy má přece každý svoji válku, tak proč já dvě? Mozek a krev a bio, klub Silencio. Díky. Potlesk patří kapele. První hoře, není to jednoduchá věc udělat desku. A když je křtíme, tak já jsem si říkal, že se chci vyhnout takovému tomu konvenčnímu vylejvání šampaňského. A přemýšlel jsem, jak přivítat nějakou novou věc na tomto světě. A říkal jsem si, že co může být lepšího než upřímný a čistý polibek. Děkujeme Martinovi. Děkujeme, Martine. Opravdu velmi milý host. Děkujeme, Martine. Ale některé písně, jako třeba Tatarák, na tom albu opravdu nenajdete. I když je to velká výzva, já už se mi rodí v hlavě nějaký text a melodie pro příští album, které se bude jmenovat Tatarák. Kupte si klub Silencio tam u toho stolečku, kde sedí naše manažerka Štefy a vřele ráda vám je dá k dispozici, stejně jako starší alba, která tu sebou máme. A máme ještě dva křty, další máme v Plzni 15. a potom 28. května v Praze v Rock Café, tak třeba, kdybyste měli ještě jednou cestu.